Zdravím vás, přátelé, u dalšího videa a v tomhle videu bych se chtěl pobavit o dopingu, ale chtěl bych to pojat trošku jinak. Nebudu vám tady říkat, jak je doping nebezpečný, jak vám to může poškodit zdraví, že můžete mít trvalé následky a že je to pro skoro většinu naprosto nevhodný. O tom už se totiž natočilo docela dost. A já se nepovažuji za nějakého odborníka na doping, takže se k tomu nechci úplně vyjadřovat. Ale já jsem začal cvičit zhruba před 15 lety a myslím si, že patřím, nebo že jsem v takové ty poslední generaci, kdy jsme ještě věřili v to, že Arnold je naturál. Projížděl jsem si časáky Muscle & Fitness. Myslel jsem si, že prostě ty formy, co tam jsou, takže lze vybudovat a že k tomu stačí jenom dřina, jídlo, regenerace. A užíval jsem si takovou tu nevědomost, že jsem věřil v to, že když budu prostě jenom makat, dřít, spát, takže toho dosáhnu. Postupem let jsem samozřejmě zjistil, že to není tak úplně pravda, že za tím vším je i něco jiného. A na chviličku mě to zklamalo, ale nikdy jsem vlastně neztratil tu lásku k tomu cvičení, to odhodlání. A vlastně vybral jsem si takovou tu cestu, že jsem si řekl, udělám maximum pro to, abych podával výborné výsledky i naturálně a zkusím se vlastně dostat úplně na tu hranu, co jen to jde. Tohle video točím proto, protože doping je teďka aktuálně, mi přijde takovým trendem a chodí za mnou třeba 14, 15, 16 letý kluci, a mluví o dopingu, vědí, co to je, znají ty látky a to mě vadí, protože když já jsem cvičil, tak jsem o tom vlastně nevěděl vůbec nic a tyhle kluci vlastně vůbec neumějí cvičit, nevědí nic o tréninku, o jídle, ale první, co je napadne, tak je doping. Je to samozřejmě sociálníma sítěma, influencři vlastně tohle propagujou a tak dále, ale to už víme. A když to vztáhnu na silový trojboj, tak jsou tam vlastně jedinci, kteří se k tomu dopingu rozhodnou, protože chtějí zvedat víc, chtějí v tom sportu něco dokázat, ale častokrát si neuvědomují, že tenhle sport je, nebo silový sporty celkově jsou naprosto bez peněz. A troufám si říct, že i ten marketing není dobrý, ta reklama, takže vlastně jediný asi způsob, jak uspět nebo jak z toho třeba něco mít, je na těch sociálních sítích, když se teda dokážete chytnout a ukazovat tam ty extrémy. A co tím chci říct? To, že lidi slepě následují nějakou cestu, obětují nebo riskují život, obětují zdraví, peníze, čas a tak dále pro něco, z čeho vlastně prakticky nic nemají. A znám spoustu lidí, kteří pak nemají ani na startovní pomalu, nebo si nemůžou dovolit cestovat na závody po světě, nemá žádný sponzory a jenom mi to bere. To znamená, že jezdí kolem baráků po závodech, ale riskují toho tolik a to mi přijde naprosto šílený, protože na závodech dostanete placku, medaily a tím to končí. Jo? Musíte zítra do práce. Takže si myslím, že když už obětuju tolik, tak je dobrý, když se mi to nějakým způsobem vrátí. Aspoň finančně, aby mi to nějak zajistilo, aby mi to aspoň někde tu kvalitu života zlepšilo. Pak jedou tamhle někde 50 km na závody a plácají se tam po zádech, jaký nejsou borci. Já nechci říct, že musíte všechno dělat pro peníze, to určitě ne. Ale když už obětujete tolik, tak si musíte promyslet, jestli ta cesta, kterou jdete, má smysl, máte vlastně potenciál a všechno, celý ten balíček, co je k tomu potřeba a můžete vlastně z toho něco vytěžit. Když to třeba srovnám s kulturistikou, tak tam pořád vidím o něco větší potenciál, protože můžete třeba i na tu Olympii, která je hodně sledovaná a celkově lidi koukají na to, jak vypadáte, ale samozřejmě taky to není nic extra, taky tam nejsou peníze. A v podstatě, když se rozhodnete do čehokoliv jiného dát tolik úsilí a dřiny a peněz,
tak mi přijde, že skoro ze všeho budete mít víc, jo? Když teda vemu jenom nějakou tu kariérní stránku a finanční, tak si myslím, že to tak je. Když tolik úsilí dáte třeba do fotbalu, tak zdaleka nemusíte obětovat tolik a prostě můžete se dostat úplně někam jinam a může vás to úplně vyřešit. A chci vlastně takhle mladým lidem ukázat, aby přemýšleli nad tímhle vším trošičku jinak, aby si v hlavě vlastně dokázali udělat rozbor, jestli se jim to vyplatí, jestli z toho něco dokážou vytěžit a aby to nebylo jenom to, že chvíli budou velký někde na diskotéce nebo na závodech, nebo tamhle párkrát něco těžkého zvednou, dostanou dvě placky, medaily a někdo jim trošku zaplácá, dostanou 300 lajků a tím to vlastně pro ně bude ukončený. Za 5 let z nich budou trosky, prostě budou mít zdraví v rozkladu a v podstatě z toho nebude nic. A pokud už se teda někdo rozhodne něco brát kvůli tomu, aby byl silnější, tak si uděláme takovej rozbor, jak se výkonnostně liší federace, kde jsou dopingové kontroly a federace, kde ty dopingové kontroly nejsou. Takže jdeme na to. Lifterské výkony rostou neuvěřitelným tempem. Dnes máme více informací ohledně tréninku, stravy a tak dále. Máme lepší vybavení a tento sport dělá daleko více lidí, takže narazíme na více geneticky talentovaných. Napomohli tomu samozřejmě i sociální sítě, díky kterým je powerlifting více vidět. Nebudeme si ale nic nalhávat. Doping se vyskytuje skoro v každém profesionálním sportu a je to taková nekonečná hra mezi sportovci a kontrolory. Ve fitness je ale více vidět. Když se podíváme na výsledky MČR v trojboji federace IPF v kategorii do 93 kg, jen chci podotknout, že výsledky by měly být všechny z roku 23, která je testovaná, a porovnáme je s výsledky českých závodníků ve federaci GPC v kategorii do 90 kg, která není kontrolovaná, tak až takový velký rozdíl ve výkonech nenalezneme. V kategorii do 105 kg v IPF a do 100 kg v GPC už trošku rozdíl je, ale taky se nejedná o nic razantního. V kategorii do 120 kg v IPF a do 125 kg v GPC stejný scénář. V kategorii nad 120 kg v IPF a do 140 kg v GPC, kde můžeme vidět na prvním místě Jakuba Angela, tak Jakub má sice vyšší total, ale jen o nějakých 37,5 kg. Jasně, Kuba je 15 kg lehčí, ale ještě musíme brát v potaz, že v GPC jsou povolené motací bandáže a v IPF pouze návleky, takže pokud to někdo s motacíma umí, přidají o dost více. V IPF se na tahy používá i tvrdší osa, která může někomu snížit výkon, ale není to úplně pravidlem. Ještě můžeme zmínit monolift, který v IPF není. V GPC se objeví někdy velmi odskočený výkon, ale musíme brát v potaz vybavení, které jsem zmiňoval, a není to zas tak časté. Teď se podíváme na výkony Honzy. Nevím, kolik Honza přesně váží, ale nejspíš to bude kolem 140 kg, ale možná se pletu. Dřep tady můžeme vidět 400 kg. Zde vidíte motací bandáže a monolift. Hloubka je ale sporná. Bench press 300 kg, ale můžeme vidět bandáže na loktech a bench bez stopky na hrudníku. A tak tu máme 435 kg dvakrát, ale trhačky a pružná osa. To druhé opakování bylo s odrazem. Ale určitě neříkám, že to jsou špatné výkony, jen chci ukázat druhou stránku. Když se podíváme na mistrovství světa federace IPF, která je testovaná, tak můžeme vidět v kategorii nad 120 kg první místo s výkonem dřep 455 kg, bench 262,5 kg a tah 395 kg. Na druhém místě si ale můžeme všimnout dokonce pokus
o tah, a to 415 kg. Sice neúspěšně, ale druhým pokusem zapsal 402,5. Olivares se osobní rekordy jsou ale dřep šílených 478 kg, bench 272,5 kg a tah 410 kg. Světové rekordy ve federaci IPF v kategorii nad 120 kg jsou dřep 478 kg, který má právě Olivares, bench 291,5 kg a tah 410,5 kg, což jsou podobné výkony jako má Honza, až na ten dřep teda, ale Honzovy výkony jsou bez soutěžních pravidel. Ještě si tady ukážeme rekordy v jedné americké federaci. Jedná se o netestované výkony, například v kategorii do 90 kg je zde dřep 360 kg, bench 227,5 kg a tah 350 kg. V IPF, která je testovaná, to je dřep 337,5 kg, bench 245,5 kg a tah 373,5 kg. Testované federaci můžeme najít dokonce vyšší výkony. Neznamená, že v testované federaci nemůže být doping a v netestované federaci zase nemusí být každý na dopingu. Chci vám ukázat, že naturální výkony mohou být opravdu neskutečné a častokrát mohou být lepší než u nenaturálu. V kulturistice uvidíme ohromný rozdíl a ta se na profi úrovni bez dopingu dělat nedá, ale silové výkony mohou být ohromující. Samozřejmě, že dopingové kontroly nejsou ještě na takové úrovni, jako kdyby se jednalo o olympijský sport, a taky záleží na politice, jak to v konkrétní zemi vypadá, ale to už je na jiné povídání. Mohli jste vidět, že můžete silově dojít opravdu daleko a že výkony v testovaných federacích rostou neuvěřitelně rychle. Cílem videa určitě nebylo někoho urazit nebo říkat o někom, že je na dopingu, protože to nevím. Ale spíš motivovat všechny, kteří se chtějí silově posouvat, ale myslí si, že si k tomu musí nějak pomáhat, aby zvedali ohromné váhy. Ale lze to i bez toho. Sám jsem zvědavej, kam až lidé dokážou naturálně zajít a jaká bude budoucnost. Jistotu, jestli se jedná o naturální výkon nebo ne, mít asi nikdy nebudem, ale nechme se překvapit.